Ahoj, chtěl bych vám ukázat, jak udělat jednoduchý elektrický obvod v programu Edison. Edison je program, ve kterém se dělají elektrické obvody. Já mám bohužel tu demo verzi, takže jsem omezen, že nemám třeba takový výběr součástek a nemohu tisknout to schéma. Takže já si spustím ten Edison. Tak vidíte, nejde mi ukládat nic, ale to nám už zase tak nevadí. Takže popíšeme si to okno. Zde se mi kreslí to schéma, takže když tam dám ten vypínač, vidíte, že se mi to tam vytvoří. A tady si můžu měnit ty součástky, nebo můžu se podívat, jaké jsou tam další tím, že klikám pravým tlačítkem myši. A tady mám nějaké ty baterie a podobně, jo, tady obvody jsou zde nějaké, ale to já ještě s tím tak neumím, tady jsou nějaké diody. Motor, podobně. My si pro jednoduchost zapojíme žárovku. Takže dáme si sem 4,5 V baterii. Vypínač. A žárovku. Já vám to ukážu ještě jednou. Ten drát udělám tak, že přesunu, tady najedu tady na to měděný, až se mi zobrazí takovýto podec, tak kliknu, jedu, až se mi zobrazí zase, kliknu. Propojím to a zapnu. Vidíte, že žárovka se mi rozsvítila. Kdybych si chtěl zapojit dvě ty žárovky, tak si sem zase přesunu, tak najedu, propojím, aby nedošlo ke zkratu ovšem. Dráty s nimi můžu takhle hýbat, s těmi vodiči. Tak. Teď si ukážeme nějaký jiný obvod třeba. Jak si udělat motor, zapojit. Přesunu se na sem. Tak ještě si ukážeme, jak zapojit motor. Takže dáme si zde sem opět nějaký zdroj napájení, vypínač. Pardon, to je přepínač. Chceme obyčejný vypínač. Dáme si sem motor. Elektromotor. Tak, zapojíme do černého. Tak. Opět propojit obvod, jinak by nám to asi určitě nejelo. Tak sepnu, vidíte, jak se začne točit. A tím, že budu přidávat napětí, tak se bude točit čím dál tím rychleji ten motor. Jo, teďka jede naplno. Tak, toto je všechno, co bych vám dnes ukázal a budeme pokračovat v dalším videu. Pardon, ještě nebudeme končit, ještě si ukážeme, už jste to viděli, na vychytání toho vodu, abychom rychle mohli ty otáčky přidávat, takže dáme si tam potenciometr. Tak, regulovat otáčky budeme muset hýbat s napětím.
Necháme ji naplno. Vidíte, motor se nám točí nejrychleji, jak to jde. A když držíme myš a táhneme s tímto, tak... Jo, vidíte, ztrácí. Už nemá otáčky. Opět, když jedeme zase. Jo, vidíte, funguje to. Tak teďka je to opravdu všechno a budu se těšit na další video.